Zdravíčko, mý fanoušci, vítá vás Milador u druhého partu naší amnézie. Dvě, budeme to, zkrátíme to. Opravdu, měli jste pravdu, čeština tam byla v Options. Problém byl, že vlastně já jsem si minule nastavil při prvním natáčení, ale ono se to musí ta hra vypnout a zapnout a teprve pak se aktualizuje. Takže si tady můžete přečíst mé záznamy, nebo jakoby, co to opakuju, jeho záznamy. A teď musíme něco mluvit, jako by mě znal. Já jsem se začínal vybavovat. Já sám jsem se začínal vybavovat. Jsem jako dvojčata po porodu, nebo od sebe odtržena. Po večírku mě vzala za ruku a pronesla. Ale drahý, já se ti z loveckého salonku podařilo do koupelny pro hosty dostat tak rychle. Mají tě teď málem za čaroděje. Moje nejdražší lepedu mého otce má nespoče popo a ten můj, ten má i tajemné komnaty. Jasný, tajemné komnaty, to jsme se mohli přesvědčit. Ty jeho špehovací komnaty. Nevím, proč smazali inventář a do této lanterny nemusíme hledat nějaký baterky nebo něco takového, protože to bylo prostě, to byla prostě amnézie, prostě hledali jste prostě volej do baterky. Tak, já teď nevím, teoreticky, ne záznamy, já teď nevím, kam teď mám jít. Probudil jsem se sám do stichlého domu, nepřítom následující syn dětí, bez nich si připadám jako v temné hrobce, mě nabadají, ať započnu cestu do hlubin, kde přece nemůže být nic kromě nemrtvých těl. Nevadí, děti volají a já jim odpovím, najdu je. Jasně, hledáme děti. Anže naše děti jsme tak trošku ztratili. Bože, obé zvuky. Takže, tady jsme si něco uvolnili a vypadá to, že bych se měl dostat nějak sem. Ale jak? Protože z obou stran jsme něco vypli. Nebo otevřeli, nebo něco. Ale nevím, jak se tam máme dostat. Doufám, že tady nebudu zase tak nějak dlouho bloudit, když to pak střihnu. Ale tyhle, ten zvuk mě tady docela sere, jako ono to je docela psychů. Jako, nevím. Co jsem? Jsem se taky nedostal, protože jsem se dostal tam, ale možná, počkej, tady tudy. Co je tady? Můžeme třeba v oknem nějak líst? Po okapu, po chvíli už bychom mohli líst. Po stromě taky asi ne, ale proč bychom se sem mohli dostat? Něco přece tady musí být. Tak nápadný tohleto. Takže jsem teď něco neprošel. Tam jsou jaký taky dveře. Himmel, Herrgott, nevím, jak se tam dostat. Takže asi zpátky. Já jsem tak zvědavý, až na něco bavne. Prej, když se blíží nepřítel, tak začne blikat lanterna. No to jste mi neměli říkat, protože... Au. Kurva. Do piče. Že tam se prý nedostanu. Au, já jsem se kopnul. Au, já jsem umřel. Au. To je tam něco vylítné, tyjo, zase. Já ani nevím, kam bych zdrál jako tady. To je takový velký. A ošklý. Dejme tomu, že tam tudy ne. Prostě zaťukal jsem, řekl jsem. Zaťukal jsem a prostě někdo řekl prostě ne. Ne, neotravuj. Tak jsem prostě šel pryč, dejme tomu. Tady ty hlavní dveře pořád nic? Ne, nic. Takže se jakože tak krásně nebo točím. A za mnou nebude ta velká gorila. Nebo to velký prase spíš. Prostě divočák velký hovado. Takže to bylo docela paráda, až takhle budu týrat. Až budu takhle otvírat dveře a pak se mu otočím. Prase na mě. Jo, ten divočák běžel tam tudy, jak jsem teď šel, ale... Tak tudy šel. Že by. Když možná je možná žel lepší. Tak co, začne týst voda, nebo ne? To měla začít týst voda, ne?
Tak dobře, hrejme tomu, že neteče voda. Takže kudy já se můžu dostat přes tenhle ten podělaný plot? Počkej, ale to je divný, to by tady jen tak nebylo. Tady něco musí být víc. Neříkej. Tady je ta krev. Ta šla tady odsud, to znamená... Šel sem někdo. A nebo tam odsud. Nebo tady, jakože tady odsud. A to je divný, tady něco musí být, to mi neříkej. Neříkej, že tady nic... Není. OMG! Já zkusím ještě párkrát zapumpovat. Čekaj, já zkusím i takhle. Ne, nemůžu trávit. Nemůžu? Nahoru, dolů. Nahoru, dolů. Ne. Nejde mi to. Nevím, nechápu. Ale doufám, že nemusím nějak pustit vodu, aniž... aby se něco stalo. Takže tady to je docela na hlavičku. Tady ta hra, koukám. Horší než amnézie normální, protože... Jako jsme na začátku a já prostě bloudím. Ještě teda se můžeme jít podívat sem. Radši zavřu za sebou. Ale tady jsem nic jakože nenašel. Čeky, otevřeme, co když tam vlezu, co se stane? Můžu tam vlíst? Nemůžu tam vlíst. Hodiny... Skříně do skříně taky nebudeme lézt, jako... Já jsem zatím nenašel... Ani jednu zajímavou schovku. Přichází zatmič, mouchá kolem dveří, přes paznechty má zástěrku, vlásky má zlaté, ale oči připoutající ještěrku. Jsou modrá, studená, jak s klíčkou, modří a zamrzlý pařád, bez peří, za oknem skučí, drápkem kývá, kňučí a prosí o jablíčku. Houpy houp, houpy houp, sali už se blíží tmou. Tvář má černou, oči svítí, jen jablíčka nebere, jený zkus pohladit líčko a přijdeš taky o srdíčku, u srdíčku, ona ti ho sežere. Když se snívá, listí padá, kde kdo smutně zapláče, ze zlobivých dětí sali přece slané koláče. Nezlob, nebuď zlý a nekřič, tiše spinky ze vřívíčka, stůl se k mámě, nebo v noci přijde sali pro jablíčka. Houpy houp, houpy houp, sali se blíží tmou. No tohle mi táta nebo máma zaspívat před... vlastně před spaním, tak... Tak. V posteli nespějí pak sami. Určitě by pak nesměli z toho pokoje odejít a nesměli by zasnout ani s blbou svíčku, musel bych mít všude světlo. Prostě úplně... Ne. Moc děsí.